Poslední pátek v listopadu patřil na Brněnské fakultě sociálních studií multimediálnímu dni. Nosným tématem 14. ročníku akce byla politická žurnalistika. Hlavním posláním je, aby ti lidé, kteří tady přijdou, návštěvníci, aby se mohli podívat, jak fungují redakce, aby se mohli setkat s novináři, kteří tady vedou různé workshopy. Co je tady kolem nás? Tady kolem nás vidíte něco, čemu my říkáme mediální jarmark, kde si mohou zájemci vyzkoušet různou novinářskou činnost, zeptat se, jak to funguje v těch redakcích, nebo si například nechat vytisknout titulní stranu novin ze svou vlastní fotografií. Doprovodný program se sestával z přednášek a workshopů, na kterých vystoupili hosté z českých i slovenských médií, například Jaroslav Kmenta nebo Zuzana Kovačič-Hanzelová. Tak já myslím, že vždy jako keby rozprávat se s lidmi z praxe je zaujímavé a prináša to jiný pohled na to studium. A mě osobně teda jakože vždy obohacuje rozprávat se so studentami a vidět, že přichází nějaká nová generace, která to po nás preberie, takže i pro mě to bylo inspirativné. Na multimediálním dnu mohou zájemci na půdě Masarykovy univerzity navštívit nejenom doprovodné akce, ale také univerzitní televizní studio nebo střižnu. Navštěvníci ve střižně se můžou podívat na naše projekty studentských televizí Munitv a Studex TV, které tady prezentujeme. A zároveň se tady můžou podívat, jak vypadá režie televizního studia. Co je tady za námi? Tady za námi to je ovládací pult televizního studia, kde je green screen a čtecí zařízení, které si můžou navštěvníci vyzkoušet a videa, které si takovým způsobem zhotovím, potom posíláme na mailové adresy. Výroční 15. ročník akce chystají pořadatelé na konec listopadu příštího roku. Jeho téma budou volit podle aktuálních trendů v mediálním prostředí a odtajní ho nejpozději na konci září. Pro Muni TV Natálie Nečasová a Jiří Vlach.